Tamhle byl ten kola. To byl Víťa! Víťo! Víťo! To byl Víťa! Rychle, otevři to! Rychle! Zraž lopatu. Dobrý večer, Dominiku. Já bych vás poprosil o jednu věc. Totálně ukradli to auto! Běž! Dominiku! Dej ti o auto, utíkej! No, co si budeme povídat? Dneska to bude zase nevídaná jízda. OK, přátelé, dneska pro vás mám další nevídanou výzvu. Pokud do 48 hodin na tomto videjku dáte alespoň 8888 lajků, přátelé, a k tomu na mém kanále bude alespoň 102 222 odběratelů. Přátelé, to dáte. Ej, kámo, teď ty, kámo, kluku, slečno, pokud teď se koukáš na tohle videjko, no hele, vem takhle handu, totálně piu, ťukně tam na tlačítko lajku, odběr, zvoneček, budu nejvíc rád. A přátelé, když to splníte za ty 2 dny, tak mě dobře poslouchejte. Mě napadla šílená věc. Já se svojí kru... Tyjo, vlastně koře nemá žádnou kru. Mám vlastně sám sebe a editora. No, nevadí, to se pořeší, diváci, žádný stres, kořen tu kru se staví a poslouchejte dobře, když to, diváci, dáte, tak totálně nalítneme na to místo, kde Fizi se svým týmem, přátelé, hantí ty klauny a my to tam pojedeme jako totální kořen expedice, diváci, prověřit. Vám tam natočíme, jak to tam všechno vypadá, co se tam děje a jestli opravdu to nebezpečí klaunu na tom místě tam, diváci, číhá. Všechno prověříme, všechno zjistíme, diváci, nahypěte to a vydáme se tam. Díky moc všem, jdeme na videjko. Dámy a pánové, usaďte se, připoutejte se, jdeme na to. Davide, napínavý efekt. Přátelé, já vám musím z začátku něco říct, já se hrozně moc bojím, protože v minulém videjku unesli vlastně video a já mám trošku obavy, jestli vůbec to s ním dopadlo dobře a jestli se mu třeba něco nestalo, jsem fakt napnutý a uvidíme, co v dnešním videjku nás bude čekat. Já jenom doufám, že třeba neunesou i někoho dalšího právě z té crew, aby ještě vůbec pro nás měli kluci za chvilku co natáčet, aby všichni nebyli v zajetí klaunu. Tak já doufám a věřím, držím spocený pěstičky, že to dopadne dobře. Co to zase napadá? Davide, normální efekt. Ne, ne, Víťo, nedej se! Mož ty odbeře, rychle, pryč! Tady končí sranda, přátelé, tohle není dobrý. Za 1, bum, jeď! A jak můžete vidět, pořád jsme naživu a ještě jsme se na lovení klaunů nevykašlali. To je dobře. Pokud jste viděli mé minulé video, tak víte, že situace je fakt vážná. Děsiví klauni nás napadli a bohužel unesli i našeho kamaráda Víťu. Přiznám se, že od včerejška jsme toho tolik nenaspali, ale myslím si, že je na čase se zase opět pustit do akce, protože my se jen tak nevzdáme a vy... Yes, to je ono! Přátelé, já s FIZIHO cítím, jak je totálně namotivovaný a je absolutně ready vydat se prostě přímo těm klaunům a postavit se jim čelem. Totálka face to face a zachránit Víťu. Borci, já vám věřím, já vám fandím. Let's go, jdeme na to. Jistě, že klauni to tak jednoduché mít nebudou. Ne. Takže se pojďme připravit. Tak jo, od minulého lovení uběhlo několik hodin a za tu dobu jsme získali pár informací. Například víme, že klauni nejspíš pocházejí z nějakého zmizelého cirkusu a podle nalezeného plakátu je z roku 1976. Po trošku bližším zjištění jsme zjistili, že se tento cirkus skládá z narušených lidí, kteří pocházeli z blázince. No. A nejspíš už pár lidí unesli. Bohužel Víťa na tom nejlíp není, protože na jeho Instagram se dostala videospráva, ve které nám klauni sdělují, že Víťu skutečně zajali. A podívejte se sami, jak vypadá. Ne. Ne. Čau, Humi! Zdravíme Humiho! A Víťa. Já už chci pryč nahned. Všem se vám přiznám, že minule se to celý pokazilo. To je hustý, přátelé, normálně klauni z roku 1976 regulérně bez hranic používají normálně Instače a postují to tam rychlostí blesku. Co se s tím Víťasem děje? Totální informačka, rychlá akce, let's go, boys, jdeme dál. Místo toho, abychom klauny lovili, tak jsme úplně všichni dostali strach. Proto je často napravit a já věřím, že Víťu zachráníme za každou cenu. Zbývá nám 10 kilometrů. Lidi, jak si můžete všimnout, tak bohužel se nám odminula naše mapa nezměnila. Pořád jedeme na to samé místo. Já vám věřím. Já bych šel někam, kde jsme ještě nebyli, do nějakého podzemí nebo do sklepa. To já taky nečo, protože to pálí, chlape. Vypadá, jak kdyby byla z nějakého sklepení, mně to přijde jak nějaká kotelna. Lidi, bohužel dneska nemáme úplně ideální podmínky na lovení, protože by mělo začít pršet. Naštěstí je to celkem v pohodě, ale bojím se, že až přijedeme na místo, tak začne dost pršet a možná nám to může i zkomplikovat akci. Chlape, no stres, ať si zaprší, čemu to vadí? Stejně budete ty klauny, kámo, lovit někde nějakým sklepení a věř mi nebo ne, nejste z cukru a ani vám, ani těm spoceným klaunům, kámo, ten déšť vadit nebude. No stress boys, to není překážka, to není takzvaný blocking point. Dome, myslím, že jsme tady, můžeš zastavit. Dobře. Welcome back. Dobrý, ty jo, vypadá to tady pořád stejně. To docela, kámo, dává smysl, když jsi říkal, že jste tam byli před pár hodinama. Wow! OK, jdeme dál. Tak co, kluci, jste ready? No, já jo, co ty, Domčo? Já jsem ready, dneska musíme Víťu fakt zachránit. No, Domča vypadá, že má, přátelé, zlehka nabobkováno, chlape. Ej, spruž se, ukaž sobě toho šimpanze. No stres, kámo. Přesně tak, takže Domčo, dneska to fakt nesmí dopadnout jako minule, to už fakt nechci. Nesmíme se bát a jít do toho naplnit. Přesně tak. To je ono, to je tým. Minule jsme zapomněli štípačky, tak jsem je radši teď vzal. Napište, diváci, do komentářů všichni. Domča štípač, přátelé, týpek absolutně vybavený. Ať se děje, co se děje. Budou se potřebovat někam dostat. Naběhne dom a totálka, přátelé, vyštípe to. V případě, že nějaký klaun bych je chtěl například nějakým způsobem atakovat, není problém. Doma je štípačky, všechno vyřeší. Výborně, kámo. Dobrá příprava. Výborně. To je dobře, Doma. Musíme jít touhle cestou, protože to je asi nejlepší cesta, kde minule odnesli Víťu a musíme si pro něj dojít. Davide, vypadá to napínavě. Dáme si napínavý efekt amor. 3, 2, 1, let's go. Ono to nejde. Jo, děkuji. Tyjo, super, jsme vevnitř, kluci. Potichu, kluci. Ne, co tu slyšíš? Kluci, slyšíte to? Jo, to jde vlastně jak Víťa. Souhlas, Domčo. To je fakt strašný. Myslíte, že to je Víťa? Myslím, že jo, ale minule jsme zdrhali tady a Vítek zůstal tady. Potichu. Ale tak půjdeme nahoru nebo dolů? Zkusíme to asi nahoru. Pojďte. Lidi, už teď to tady začíná být fakt děsivý a doufám, že odsaď hlavně osvobodíme Víťu a zkusíme chytit aspoň jednoho klauna, protože minule se nám to vůbec nepovedlo a přijde mi to hrozná škoda. Jsme přece lovci klaunů, tak aspoň jednoho bychom mohli chytit. Souhlasím, porci, já vám držím palce normálně na rukou, na nohou, totálka, vám věřím. Chlapi, vy to dáte, jednoho spoceňáka ulovíte. Kluci, slyšíte to? To jde z té místnosti. Slyšíte jaké divné zvuky. To zní jako Vítě, tyjo. Jo. Hele, kluci, a tady to taky spadlo z minula. Hej, jo, to bylo nahoře. Wow, to je on to spadlo, wow. Naprosto neskutečné. Kluci, tak se vydáme do té místnosti. Mám baterku a budu svítit. Dobře, tak pojď. Domčo, to je super. Je dobře, že na to myslíš. Hele, to je ta uží místnost. A jo, tady jsme byli. To je ono. Tyjo, tady je to velký. A tamhle byl ten klon. To byl Víťa! Víťo! To byl Víťa! Rychle otevři to! Rychle! Zaraž lopatu a vyndej to! Dominiku, zaber, tyjo, snaž se, sakra! Přátelé, tady jde normálně o život Víti a Domča to otvírá jak nějakou tyho flašku. Kámo, tu nomé musí vzít, kámo. Zarazit tu spocenou, kámo, lopatu do těch dveří, kámo, totálně zabrat, vyrvat to a nabíhat, kámo, úplně jako na záchranskou akci, kámo. To jde o Víťu, chápeš to, tyjo? Musíš zabrat příště. A byla symfonie. Co ta tohle se otevřela? Cože? Co to bylo? Co to je? To je Víťovo. Poklady. A jeho Instagram. Insta. Soukromé číslo. Hej, mám to své. Jo. Moc vidí to. Třeba je to Víťa nebo někdo. Chvilka napětí. Docela se bojím. Vydržte? Něco mi říká, že vlastně já jsem ten, co jim volal. Dobrý večer, Dominiku. Já bych vás poprosil o jednu věc. Hele, my jsme klauni a vůbec ničeho se nebojíme. Buď nám dáte 50 000 V-Bucksů, anebo si Víťu necháme do konce života. Co mi to sakra napadá za věci? Halo? Je to strašný. Fuj, fuj. On to ti měl zavěslý. Jo, vypni to. Fuj, co to bylo, domčo? Vůbec nevím. Kluci, co budeme dělat? Kam teda půjdeme? Já nevím. Tak se pojďme podívat někam dál a potom půjdeme rozhodně dolů. Ale tohle je fakt divný. Fizi, ty kluky musíš psychicky podpořit a tyjo, nebyt s těma taky smutnej. Vem si potom musí být kluci nabobkovaný, tyjo. Jste nějaký psychický support pořádnej. Fizi, pojď se podívat, rychle, Fízo. Víťa, tam je Víťa. Ne. To je Víťa. A ty hnusní klauni. Oni ho mají. Kámo, rychle. Musíme. Yes. Ale jsou hnusní klauni. Yes, teď nebo nikdy. Víťa je pro nás priorita. Tak jdeme. Kluci, potichu. Davide, dramatický efekty. Tak tady jsme ještě vůbec nebyli. Drama. Tak, to je zaměstnanec. Davide, drama. Pořádný drama, Davide. Kluci, měli bychom prozkoumat všechny místnosti, protože Víťu musíme najít. To je pravda, Domčo. Někde tady bude. Kluci, opatrně. Počkejte, sem asi nepůjdeme, tady to je nějaký divný. Tady to nejspíš někam nevede. A kape tu voda. Fuj. Tam, přátelé, je totální slizoš všude okolo, absolutní bažina, nechutnost, volezlost, plesnivost. Všechno na tomhletom místě, diváci, to je takový all in one, takový ten záporný jackpot. Ano, to vede ještě dolů. Kluci, myslíte, že Víťa bude ještě níž, nebo to tady okouknem, tohle patro? Kouknem tady, ještě bych kouknul dál. Tak jdeme. Tady je to fakt strašidelný. Je. Taký malinký chodbičky. Souhlas. Davide, napínavý, Davide, napínavý. Toto do. Bacha na tu díru. Jo. Domčo, opatrně, kam, nebo tam zapadneš a už z toho nevylezeš. Jo. Slyším to, Domčo. Oni jsou tady. Fuj. No. Vůbec se nezdá. Jdeme pro něj. Dome, utíkej. Dome, já jdu za tebou. Kluci, je tam moc velká tma, já tam nevidím. Ty tam nevidíš? Musíš první, Domčo, máš baterku. Tak mu podej tu baterku, ne? Já to už moc nesvítí. Tak jdi, Domčo. Tak mu ji máš podat, ne? Děláme to pro našeho kamaráda, nezapomeň. A co když mi tam něco unese? Neunese tě tam nic, my jdeme hned za tebou, budeme tě chránit. My je chráníme. Jdeme tak. Dobrý? Oši, já se skřípnu. Ty se sem nevejdeš? Nevejdu se sem, musíte místo mě. Aha, no tak běž zatím tady. A Dominik úplně. Tyjo, co teď budeme dělat? Dom a jeho štípačka. Out of game. Toho vchodu? Budu vám krýt záda. Tak jo. Dobrý, tak my jdeme dál, Domčo. Koukám, že za tebou je to teda dost. Fuj. Tak Dome, čekej tady, jo? Prosím, čekám tady. Nevídaný sklepení. Tak jdeme. Hlavně ať tě taky klauni neunesou. Ne, nebojte, já mám už tak štípačky. A teď Dom, rychle převlez za klauna. Bude se to hodit, kde se natáče další záběr. Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně tady chodíme nějakýma chodbama a upřímně jsem fakt nečekal, že tady takovýhle chodby někde budou. Já sám jsem zvědavý, jak budou dlouhý a za mě je tohle asi nejděsivější místo v celé téhletej budově. Jako, přátelé, co jim musíme nechat? Mě to baví, sice jako nejsem úplně cílovka, ale oni fakt to mají tak hezky i jako příběhově zpracovaný, že ono vás to jako celkově docela jako příjemně vtáhne do toho děje, takže když se jako necháte a jako nabídnete se tomu, že to jako prožijete s nima, tak fakt je to dobrý, mají to hezky sestřelení, mají to krásně udělané, hezky ty soundy, tohle všechno, jako ono to je fakt dobrý. Já si třeba sám osobně myslím, že tohle to je cesta, kterou by se jako fyziku mohla nějakým způsobem dál jako věnovat nebo podobně, protože myslím si, že to lidi i jako zajímá a i přesto, že všichni vědějí, že samozřejmě jasně, jako je to domluvený a podobně, ale tady to člověku jako vůbec nevadí, je to fakt dobrý, mě to baví, tyjo, je to super. Tak jdem, domčo, ale tady už se můžeš zvednout, tady už se můžeš zvednout. Wow, tady se to fakt zvyšuje na lidi. Neskutečný! Oh, domčo, tady je to fakt hodně strašidelné. Co? Domča vypadá, kdyby mu totálně uletěl bobek do těch šedivých tepláků. Tady to bylo na krajičku. Nebylo tady, jak tady bylo na tom videu. Jo, hej, ale to by možná sedělo. Akorát ta židla už je úplně rozmlácená. Židle zažila mošpit. Nevím, pojď dál. Tohle vypadá fakt děsivě a divně. To teda, Domčo, vypadá to, že tam je ještě i nějaká lepenka. Co to si svítilo, fakt něco prováděl. Fakt vůbec nevím, lidi. Zajímalo by mě, jak by mohl být vysoký. Tohle je fakt děsivý. No, to je otázka. Domčo? Ne. Domčo? Ne. Víte, kde je Domča? Domčo? Domčo? Kde je? Další klaun. Tak momentálně jsem tady už úplně sám. Nevím, jak je to možné, ale díval jsem se do komína a najednou Domča prostě zmizela. Nemůžu ho vůbec nikde najít kolem sebe. Nevím, jestli se vydal dál a nic mi neřekl, nebo jestli šel zpátky za domem, že se třeba bál. Doufám, že ho teda neunesl další klaun. Tady končí sranda, kamaráde. Takže opatrně na to. Se vydám zpátky a budu fakt doufat, že je tam dom, protože lidi, přiznám se, že fakt nevím moc, co mám dělat. Tak jo lidi, jak se můžete podívat, tak jsem se nakonec vydal touhletou cestou. Okay. Tak doufám, že bude ta správná a vydám se za klukama. Hlavně opatrně. Co se to děje? Kámo, zase bojím. Tam byl klaun. Lidi, letě mi zasíná světla. Já nevidím. Chat, napište do komentářů, kdo jste se fakt jako lekli. Já jsem tak rád, že vás vidím. To bylo dobrý, ale ty se zrovna fakt lek. Chytil mě klaun. Já jsem tě hledal. Mě taky malou chytil klaun. Pojď dolů, rychle, pojď. Kluci, rychle pryč, utíkejte. Dobrý, musíme jít dál. Ty klauni se prostě nedají, to je neskutečný, přátel. Oni se vůbec nedají zastavit. Že tam vevnitř Víťa není. A kdo by mohl být teďko? Vůbec nevím, ještě bych kouknul tady po nějakých místnostech, ale musí být blízko, protože zatím jsme ho tady slyšeli. Kluci, zkusíme tady ty dveře? No, ty vyšly. Yes, kluci, dejte tomu ještě šanci, Musíte věřit, že to zvládnete a dotáhnete to do toho správného cíle, borci. Můžeme, no. To je tak zvláštní. To vypadá jak cesta do výtahu. Yes! Totálka! Mošpit od dveře! Yes! Dobrý vrátnej, kámo! Hej, tady není výtah. Já myslím, že tady je výtah. A? Co? Tam běží? Humi utíká. Nebo to je Víťa? Těžko říct. Pojďte na něj, chyťte ho. Hlavně nenápadně, borci! Čapněte! Totální kravata! Dobrý, máme ho! Držíte ho, kluci? Jo, tak jo, pojďme ho vyvést. Pojď. Dobrý lidi, máme jednoho klauna, to je fakt super. Tak jo, rychle, vyveďte ho. My se splnili, borci, utíkejte rychlostí blesku. Let's go. Tak se ukáž. Tak pojď, sundej masku. Davide, napětí. Tak, kdo tam je? Tady bude, Humi nebo Víťa? Víťo? To si děláš srandu. To je Víťa. Co? Co tady děláš? Víťo? Haló? Víťo? To vypadá hrozně zvláštně, ale... No, jako, co si budeme, přátelé, povídat, Víťa nevypadá, že by byl úplně fresh. Co ty klauni s ním sakra udělali? Tak tohle je fakt mazec. Víťo, promluv něco! Víťo! Haló, Víťo, promluv! Ale zachránili jsme ho. Snad se z toho dostaneš. Hej, Víťo! To je naše auto! Hlavně klaunu auto! To je ne! Oni jim totálně ukradli to auto! Běž! Dominiku! Dej ti o auto, utíkej! Ej, ok, přátelé. No, Tak jsme tady měli další reakce vlastně na druhý jako jejich part a můžu vám říct, že zase mě to nesklamalo, naopak mě to mile překvapilo. Je velice fajn, jak mají k tomu udělaný, jako dá se říct, i takový příběh, plno efektů, krásný střihy. Je to fakt jako... Je to fakt dobrý, tyjo. Já se nemůžu pomoct, podle mě tohle je fakt cesta, kterou by se třeba jako Physic Room měla vydávat. Protože ano, všichni víme, je to domluvený, to připravený, ale působí to jako věrohodně a zároveň vás to dokáže fakt do té situace jako dostat, což je fakt jako zajímavý, je to hezky zpracovaný, má to jako nápad, je to fakt zajímavý. Já jsem sám zvědavý, co ještě jako dalšího nás jako tady může čekat. Ale můžu vám říct, že fakt se na to těším a jako jasně, je tam pár věcí, co jako jsou takový zvláštní, takový jako pochybný, ale celkově z velké části si jako myslím, že je to velice zajímavě nevídaně diváci odvedená práce. OK, to už bude teda úplně všechno, já vám všem děkuju, že jste se dokoukali, děkuju za každý like, odběr, sdílení videjka a brzy se zase vidíme u nějakého dalšího videjka. Mějte se diváci krásně, zatím ahoj, čau, díky moc.